Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Jak můžete z názvu tušit, dnes tady máme auto, které jsme tady ještě neměli a je to speciální auto, československý auto. Na tu dobu bych řekl, že asi nejluxusnější, nebo asi určitě, a je to Tatra 603. Náš další host je Vašek. Ahoj Vašku. Čau, ahoj. Já jsem strašně moc rád, že jsi se na nás udělal část. Tak jestli bys nám rovnou mohl prozradit nebo představit, o co se dneska bude jednat. Hele, v podstatě je to takový můj, je to v podstatě splnění mýho snu. Je to 603 z roku 68. Je to vlastně poslední rok, kdy se vlastně vyráběla 603 s kotvou na kapotě. A v podstatě vlastně je to takovej vrchol toho všeho, co tenkrát naši předci, soudruzi, konstruktéři mohli vyrobit. A ještě abychom tady zmínili, tak ty si to auto dělal úplně od základu. My si tady i prostřihneme nějaký fotky, jak to auto vypadalo, jak probíhala ta renovace. Ty si prostě v podstatě přivez kastly a jak to probíhalo pak dál? Hele, od začátku byl to vlastně úplně spontánní nápad. Jo. Jsem si říkal, hele, tak jako máš času dost, nic tě jako neomezuje, nějakým způsobem se prostě musí zabavit. Takže jsem dlouho přemýšlel, že by to chtělo nějakého veterána. Spolu jsem se říkal, že bych koupil třeba tisícovku nějakou hezkou Spartaka nebo nějakou Octavi Felici. No, pak jsem se říkal něco, že když už něco mám dělat, tak chci něco, co prostě má v úvozovkách koule a něco, co když někam přijede, tak každému spadne čelist. No, takže vzhledem k tomu, že Petík jezdil služebně s ředitelem ČKD, vlastně 603 a jezdil s ním vlastně jako několik let, tak vlastně i na ten popud prostě 603 u mě byla jasná volba. Jak je to tady s tím řazením? Protože ono, ty Tatry, oni to mají jako hodně citlivý, že jo? Nebo ale že ono, to jsou takový přesný? To řazení, to je seřídit řazení u 603 není žádná sranda. A já znám fakt málo lidí, kdo to v podstatě umí. Já jsem si to taky nedokázal seřídit, tohle tu věc, protože nakonec jsem to svěřil Standovi Karbanovi, který fakt je odborník ve své profesi. Takže i on vlastně to řazení seřizoval skoro celý den, aby to opravdu všechno fungovalo tak, jak má. Jo, a když se to seřídí a funguje to, tak pak se s tím řadí úplně jednoduše. Spousta lidí se bojí řazení pod volantem, ale ono fakt je, že všechno je vlastně jenom otázkou zvyku. V podstatě to řazení pak už nedělá absolutně žádný problém. Co teďka na to? Neodrazoval tě od toho, když jsi se do toho pouštěl? Jasně no, táta zprvu ze začátku o tom nechtěl vůbec slyšet. Jo. Táta prostě z toho svého otcovského pudu vykašli se na to, prostě bude to stát strašně moc času a peněz a najdi si nějakou rodinu, prostě měj prostě rodinu, což jako, ho, jako otce naprosto chápu. No ale to jsou všechno věci, které si jako tak nějak dopředu naplánovat nedají, že jo? Takže jsem prostě říkal, hele nic, prostě budu brát věci tak, jak jsou. Takže prostě do toho půjdu a budu prostě hledat něco, co za to prostě stojí. Ten zvuk je nádherný. Jo, lidi se otáčejí. 603 je skutečně slyšet už na dálku. A spousta lidí, když takhle třeba stojí, tak už prostě si všimnou a řeknou, hele, tyjo, ten zvuk neznám, teda nějaký takový jiný, zvláštní, no. Prozvláštní. A když vidíš 603, tak jim to vlastně dojde, že to není úplně běžný auto. No. Ale překvapilo mě, že i ten zátak, že to tam fakt jako cítí teda. 100 koní, no. Říkám, ten motor se prostě musí točit. A když si v podstatě přivez, jak jsme mohli vidět, tu konstrukci na to, jak dlouho ti trvalo, než si to uved do takovéhohle stavu? Hele, to je tohle prostě, to do dneška nepochopím, jo. To byla taková moje sebevražda, když to řeknu v podstatě. Já jsem dlouho, asi 2 roky jsem hledal na bazoších a tyto těch serverech nějaký kus k renovaci, všechny byly už prostě v šíleně dezolátním stavu, anebo zase byly za úplný nesmysl. No a pak jsem narazil na jednu vlastně v Kuřimi, kde vlastně byla už celkově vlastně rozebraná, byl to jenom vlastně samotná kastle, částečně obroušená na železo, jo, byla v takovém nějakém areálu, nevím, jestli to byla nějaká topárna nebo tuším, nebo něco takového. A prostě postupně ten člověk se měl za to, že ji zrenovuje, ale bohužel nějak mu asi došly síly. Tak prostě to vzal, no já jsem to žezlo pak vlastně převzal po něm. Tady jsme si ještě neříkali váhu toho auta.
No, je to, ta váha tam je necelých 1500 kg tuším. Není to tolik, co se spousta lidí myslí, že váží přes 2 tuny, není to pravda. Ono to v podstatě jenom působí robustně teda. Působí. Ona je velká, ona je mohutná, ty tvrdý karoserie působí mohutně, robustně a tak tu váhu to právě tak jako s tomu svádí, k tomu myslet si, že to má přes 2 tuny, ale nemá. Ona má těžký zadek. Motor, převodovka, ta zadní náprava, ta kastle, ta skutečně ta váha je na jednu stranu výhodou u toho typu auta, že má těžký zadek, že fakt ten zadek sedí. A kdyby dneska si tu Tatru neměl a dneska by si se teprve rozhodl, že do toho půjdeš, šel by si do toho teďkom, protože co si budeme povídat od té doby, ceny celkově šly nahoru, ať se to týká dílů, všelijakých doplňků a tak. To je otázka, na kterou jako fakt ti teďkom se jako nedovedu odpovědět. Největší možná průšvih, když to řeknu v mým v tom stavu je, že kdybych měl o 10 let míň, tak asi by do toho šel znova. Jo, problém je fakt, že rok od roku ty náhradní díly, ta bižutérie, ty chromy, prostě stoupají nahoru víc a víc. Na tom chtějí prostě zbohatnout. Všichni si řeknou, že to je určitě na 603 cinku, na tom prostě vydělám. Jo, takže fakt je, že ty díly jsou dražší a dražší a ty lidi už v podstatě za ty součástky kolikrát ti jako úplně nehorázný nesmysl. A když jsi tu Tatru budoval a dělal si na tom různý věc, ať se to týká karosérie, motoru, lakování, byly někdy chvíle, že už si říkal a dost, už končím, vzdám to. To určitě asi byly, viď? Musím říct, že ten elán u mě byl první 3 roky. 100% jako nasazení. Jo. A v tom 4. roce, 5. roce už jsem fakt prostě musel dělat přestávky, protože už mě to fakt jako hrabalo, protože já vlastně v podstatě všechno, co jsem vydělal, jsem vrazil do toho auta. Jo. A teď si vlastně vím, že vlastně 5 let žiješ v takovýmhle módu. Takže ono jako fakt je to náročný, jak psychicky, tak finančně, časově, všeho. Takže říkám, být mladší, být mi nějakých 30, tyjo, tak bych do toho asi šel znova, protože jako fakt to auto za to stojí. Vašku, prosím tě, ještě takový dotaz. Jestli by si tady lidem třeba jenom v krátkosti popsal, co je od čeho? Tak to jsi mě trošičku dostal, jo, protože no. Já se přiznávám, že já tyhle ty tlačítka vůbec nepoužívám, protože to auto vlastně jezdí jenom v létě, v době, kdy je teplo. Nejezdím s tím v době, kdy je zima, je to prostě vyloženě výletní auto na nějaký prostě relax. Takže v podstatě vlastně nepoužívám ani topení, který jsem tenkrát nechal kompletně zrenovat, zrepasovat, ale bohužel to topení jsem vlastně, byť se celý vlastně zrenovovalo, zrepasovalo, protože je vlastně benzínový nezávislý, tak vlastně se musí používat. No a když se nepoužívá, tak pak už zase se nesmí pustit, protože těch 603, co kvůli topení bufíku schořelo, je fakt mraky. Takže z toho důvodu už to topení radši vůbec jako nepouštím, protože říkám, nepotřebuju ho, nepoužívám ho, je to pro mě zbytečný. Normálně to tam jeď a musíš to dát sem do toho šroubu tedy té řemenice, prostrčit. Jo, tak. A teď vidíš, že jsi se vlastně zase v tom. No a po směru hodinových ručiček vlastně v podstatě startuješ. A potřebuješ švih. Je to osmiválec, nemůžeš se toho bát. No, zaber. No, zaber. Ona půjde. No. Ty vogo. Hele, určitě to dokázali, tak ty musíš taky. Toč furt. Rychlejš. Ty jo, hele, nic. Tak já to zkusím, jo. Tam, no. Potřebuješ trošičku švih, ono opravdu potřebuje větší rychlost. Tak to jo, takže jo. Fakt jako velkou tou. Z toho důvodu tak jsem tam dával silnější startér. No. Protože originální startér má 1,4 kW, tenhle ten s reduktorem má 2,4. Jo, takhle. Takže vlastně 1 kW vlastně silnější startér. Pro lidi, co náhodou nevidí, tak klaxon ten je normálně jakoby část volantu jakoby pod tím, že jo? Klaxon je v tomto prstenci. Mm-hmm. A teď zrovna momentálně se mu chce, nechce. No a když jedeme nějakou recesi nebo nějaký svatby, tak jsem se ještě namontoval tramvaj. Jo. Takže je to taková srandička, no, taková. Nepřemýšlel jsi, když tam máš ten tramvajový zvonek, dát si tam ještě nějakou tu fanfáru takhle, jak dělaj?
No, ty se budeš smát, ale to ti ukážu potom. Nahrál jsem si se zesilovačem do MP3 zvuky lokomotivy a takové ty věci policejní sirénu, takže když to pustím, tak spousta lidí se dívají, co to vlastně jede za pitomce, no ale přece jenom to pouštím jenom v době, kdy se jede nějaká ta spanilá jízda, tam, kde to má nějaký efekt, samozřejmě v běžném provozu bys to pouštět neměl vůbec. Ale je to docela vtipný, no. To tenkrát taky takový nápad, prostě, který se v té mý bláznivý hlavě stvořil a v podstatě jsem ho pak dotáhl do konce. Hele, mohl bych to ještě zkusit teda. Jasně. Jo. Tak ještě má tady vlastně servisní tlačítko. Jo, takhle. A startuje i vlastně takhle. Ty logo. No a že seš to ty, já ti pustím i zapalování, aby to chytlo. Jo. Já právě nerad bych ti to nějak třeba jako odřel nebo něco, no. Ne, v pohodě. No. Nesmíš se bát. Větší švih a ona půjde. Tyba, to chytlo ještě, ani jsem nezatočil. No, jo. Oni ty Tatry mají jednu takovou nevýhodu, konstrukční nevýhodu. A to, že vlastně, když je léto, teplo, veliký vedra, někam přijedeš, necháš jí stát tak plácnu 5-10 minut a díl, tak pak jako se jí jako za teplo hůř startuje. No. Na vině je právě dodávka paliva. Jo. To, že vlastně ta benzínová pumpa je daná v dost jako nešťastným místě a to palivo prostě tam nejde v takový dávce, jaký by tam do toho motoru mělo mít. Z toho důvodu taky jsem dal silnější startér, rychlejší startér, který vlastně vyvine větší otáčky, aby ten motor vlastně rychlejš o to jako nastartoval. Tohle V8 vzduchem chlazený motor. Tohle je klasická tatrovácká V8, která se dávala vlastně už vlastně od počátku do 603. Tohle to se vlastně jedná o úplně poslední typ, který se dával. Je to vlastně H2, takzvaná typově, což vlastně znamená, že to je motor, který se dával do úplně poslední 603, do toho 75. roku. Motor jsi taky teda dělal sám? Motor byl úplně celý dělaný vlastně v podstatě od píky. Dělali se ložiska na klikovce, písní kroužky, výbrus motoru, hlavy, repase kompletní. Takže musím fakt říct, že ten motor je teď vlastně v podstatě v tom záběhu. Má teď to nějakých 3 500, takže ještě nějakých 1500 km bude trvat, než ten motor bude vlastně v té svý optimální zájezdový v tom zájezdovém stavu. Rádio takhle tady máš teda jako dobový, tak to no. Rádio máš taky funkční? Nebo? Rádio, to jsem na oko trošičku dal do dřeva, aby to mělo ten design, protože mám rád dřevo v autě a myslím si, že dřevo jako doplněk do auta patří. Ale co se týče těch střev v tom rádiu, tak jsem vykuchal, protože tenkrát ty lampové rádia strašně žrali proud a já jsem tam v podstatě, to jsem si vyrobil sám, že jsem vlastně do něj vrazil normálně FM rádio z nějakého starého rádia z 90. a v podstatě jsem ještě do něj i implantoval Bluetooth, takže si vlastně pouštím, když si nějakou hudbu z telefonu a nic mi jako v podstatě vlastně nechybí. A já se ti zeptám takhle jako like, ten motor je hodně jako složitý takhle? Není. Právě, že spousta lidí se myslí, říká, hele, V8 to bude komplikovaný, těžký motor, ale v finále, když ten mechanik na tom dělá, když jsem si teda dělal já, tak vlastně musím říct, že ta práce na tom motoru, když se vlastně skládá a zase se staví dohromady, tak ta práce fakt se stává koníčkem, protože fakt ten motor se strašně hezky skládá. Jako konstrukčně ten motor opravdu obdivuju, jo, jak vlastně v podstatě není složitý, není to nic jako náročného, jo, a ve finále, když se to pak vlastně poskládá do jednoho celku, tak ten motor vypadá velice hezky. Jo, je to vlastně v podstatě takový šperk v motorovém prostoru, když to řeknu takhle. Jak jsme jeli za tebou a ty jsi jel po těch kostkách, my jsme teda jeli v našem autě, takhle celkově, ty jsi teď říkal, že musíš udělat lumiče, ale tady to asi jakoby ty díry nejsou nějak cítěné na tvém autě. Naše 603 je právě už z konstrukce stavěná na ty špatné cesty, jo, takže fakt je, že když s ní jedu po nějakých kostkách nebo nějakých nerovnostech, tak ona ta Tatra se s tím jako v podstatě velice dobře poradí. Jako. Protože teď, jak jsme tady přijížděli ten Hoopster, takže to jakoby jenom krásně se jenom soupr. Ona skutečně je taková houpavá, no, taková plavací, no, taková velice pohodlná. Hlavně ono veškerý čas, když jsi nebyl teda v práci, tak se teda věnoval vyloženě na dílně nebo garáži teda tomu tomu kousku. No, já měl vlastně v podstatě jenom čas na to, takže ten prostor tam proto byl. A pak, když jsi dodělal tu Tatru, řekl jsi si, ještě by to chtělo nějakého dalšího veterána, který jasně, asi udělám? No, jasně, já jako
jako takhle, chtěl bych ještě k tomu dát nějakou motorku, nějakou javinu, aby prostě stály tam ty garáže, tam jako takový holky dvědobový. No, ještě by se mi líbila šilhavka, no. Šilhavku jednu ještě udělat, jako díly už na to všechno mám, tak teď už jenom zase sehnat nějakou tu kastli, ale přece jenom říkám, měl bych se už věnovat sám sobě a své budoucnosti a ne tu. Ale co si budeme povídat jako hezká práce, já se tě ještě zeptám na tu barvu. Tatry převážně všichni znají v černém provedení. Co to, že jsi se rozhodl pro takovouhle červenou? Nebo je to něco mezi červeno, nějaká vínová, něco takového? Ale tahle barva, já v podstatě jsem měl od začátku jasno. Já jsem chtěl postavit něco, co nemá úplně každý. Ne, že bych byl nějaký extrovert, ne, že bych se liboval. Ale trošku vymykat se jako těm. Vymykat se, nejít s davem, jo, nevidím důvod dělat zase další černou, když 90% nebo o 85% 603 je černých, proč mít taky další černou. Já jsem prostě chtěl udělat Tatru výjimečnou. Já uznávám, ta barva není originál, nepatří na Tatru, ale já tu Tatru chtěl prostě zviditelně taky barva, jako jinou. A aby prostě bylo vidět, jak krásný auto tenkrát ty mistři opravdu jako vyrábili. Protože ta Tatra je opravdu za mě tvarově úplně dokonalá. Já tady vidím podpis, je to taky Pavla Novýho podpis? Nebo to je úplně jako jiný, protože přijde mi to. Je to ono. No. Je to ono. My jsme vlastně v podstatě v Brandejse, co jsem vlastně byl, tenkrát jsem se zúčastnil toho prvního srazu, když už vlastně Tatra byla pojízdná, tak ta jsme vlastně s ním vyhráli tuším druhý místo, tak pak se právě pan Nový na ní přišel podívat, tak vlastně když už tady u ní byl a líbila se mu, díval se na ní, tak jsem řekl, hele, pojďte mi to podepsat, když už tady jste, ať jste něco jako takové, její vlastně druhý motor v vozovkách, no, tak se mi tam zvětšnil pán. No. Přístup k zavazadovému prostoru je prostě absolutně, si myslím, bezchybnej, všude dostane. Díky nádrži je tady ten zavazadelník samozřejmě menší. Tyhle ty jedny z posledních těch, ty vlastně dvojky, trojky, 603 už tu nádrž mají níž. Ty první 603, ty jedničky, tu nádrž mají vlastně v podstatě zhruba tady v těch místech. Jo? A takže tady se to vlastně posunulo níž a tankovalo se vlastně z kufru. Vící hrdlo bylo vlastně tady v těch místech, takže funkce vlastně... Zatímco ty ho máš teď tady, a kdo je tam podepsaný? To je mistr, já říkám... Takovej srdcář Tatrovák Miroslav Zikmund, každý ho zná. Takže si myslím, že ta Tatra si prostě zasloužila tu jeho signování, protože fakt toho člověka obdivuju. A pro Tatru udělal strašně moc, co se týče propagace, nejenom vlastně propagace. Na kolik je ta nádrž litrů? Já jsem tam nalil, když jsem tankoval poprvé, tak si pamatuju, že se mi tam vešlo necelých 60 litrů, nějakých 58 plus minus. A co taťka, řídil to? Jo, řídil a mě u táty překvapilo, jakož to vlastně bývalý řidič 603, že i po těch desítkách let, co vlastně už to auto neřídil, tak jak úplně suverénně automaticky do toho auta sednul a hned tu jedničku, dvojku, trojku. Jak kdyby si vzal každý den. Jako kdyby včera s ní prostě přijel před barák a dneska s ní prostě odjížděl dál jako někam na služebku, jo. Takže tam jako táta mě opravdu velice překvapil, že fakt to prostě furt v tom merku má, že prostě fakt to s ní umí furt. No, je prostě vidět, že to jsou věci, které se jako nezapomínají, no, jako u táty teda. Tenkrát ti to teda rozmlouval, když jsi se do toho poučil, dneska já se za to rád vidět, že to teda ale takhle. Jo, je, jo. Takže jo, to je. Tady je rezerva, hodně lidí, podle mě by zajímalo rezerva, kde by mohla být. Ty se mě ptáš ještě, kde jsme natáčeli. Já jsem typoval, že bude tady pod tím košem, ale ono to je tak pěkně vymyšlený, že to je dokonce tady a dole teda si jenom vyndáš, jestli bys... Ale tady konstruktéři tady fakt přemýšleli hlavou, jo. Fakt musím říct, že vlastně všechen ten prostor, který vlastně ta Tatra namízí, vymysleli vlastně a vyplnili bez zbytku. Takže když chci vlastně otevřít vlastně rezervní kolo a vytáhnout to rezervní kolo, tak není nic našího, než takhle vzít tady takhle tu páčku, zatáhnout ji vlastně dozadu a vypadne tady to spodní kryt rezervy. Dobře, tak jak jste viděli, záběry jsme natočili, jízdu jsme natočili, nějaký prostřížky tam máte, doufám, že jste se video užili. My už jsme na konci videa a Vašku, já ti strašně moc děkuju za tvůj čas. Díky moc, a co ti daří. Že jsi přijal pozvání, já tobě taky přeju hodně štěstí, ať se ti daří a hlavně, ať auto slouží a jízda teda jako pěkná, protože jak jsme přejížděli různý ty retardéry, tak se mi líbí, jak se to jenom zhoupne a celkově máš to teda vymazlený fakt do posledního detailu. Děkuju moc. Takže já ti děkuju strašně moc a třeba se někdy uvidíme. Ty teda jezdíš občas na nějaký spanilý, zde si říkal? Na srazy veteránský. Na srazy taky jezdíš teda. A jenom bych vám ještě chtěl zmínit, že
tady Vašek založil facebookovou stránku, která se týká Tatry 603. Jenom. Odkaz na, jenom Tatry 603. Jenom Tatry 603. Odkaz na ně najdete dole v popisku pod videem, takže klikněte, dejte like nebo se přihlášte na tu stránku. Máš tam asi určitě nějaký, předpokládám, nějaký fotky tam určitě lidi uvidí a takovýhle ty věci. Tam v podstatě přidávají všichni, kdo tam jsou přihlášení. Je to jakoby stránek, veřejná, jako veřejná skupina. Veřejná skupina. Tak jo, tak já ti teda ještě jednou moc děkuju. A pokud vám se video líbilo, znáte to, klikněte na like, dejte odběr, zvoneček a u dalšího videa zase. Ahoj.